kolikrát si říkáme, že je to škoda, tolik peněz to stálo a za 14 dní je to všecko pryč vlastně. Máte přehled, jak vypadá ta vaše dnešní směna třeba? Tak ráno jsme vyjeli, nabrali jsme auto a zrovna jsme dojeli sem, tak jste nás chytli a jedeme ještě zpátky na Jižňáky a budeme pokračovat vlastně až do 8 do večera. Vysypou to popeláři, nahrneme jich nahromadu a potom drtíme na štěpek, na malý kousky a kde se to potom zpracovává dál na biopalivo.